Dobrý den, tady já z hry u dalšího videa a tady to video je první video ze hry Game Dev Tycoon. Je to hra, která simuluje vytváření her. Doporučil mi Lopolo a potom jsem se na to koukal, že se mi to líbilo a tak. A teď musím poděkovat Honisovi, který mi ji koupil, takže díky a můžeme se na to vrhnout. Jde o to, že jakoby jste v garáži začátku a já to všechno ukážu. Takže company name, jak se bude jmenovat, budeme se jmenovat. Třeba, fakt nevím, tyjo. Gry Games, ne to ne, Gry jako Entertainment třeba, že tečku jsem tam nedal. A já si budu dát jako Gry a teď budeme určitě chlap, vlasy si dám takhle a oblečení třeba tohle. A teď si tady jen přepíšu něco, co jsem hrál. A můžeme se na to vrhnout. Tady v té hře jde o to, že z začátku jste v garáži, pak jste ve větší kanceláři a pak jste ještě někde, kde už jsem nebyl. A vytváříte hry a tím vlastně budujete tu svoji společnost a je to docela sranda, teď se na to můžeme vrhnout. Takže první hru musíme udělat. Takže bude se to jmenovat něco, co bude prvního, ne? Nějaká úplně hra, jo. Co to mohlo být? Co dáme jako naší první hru? Piškvorky. Tak. Topic. Co z toho je, to jsou piškvorky, to netuším, ale vím, že bylo na mobilech něco jako Space, nevím, Adventure? Adventure, Space Adventure nejspíš a bylo to něco vesmírného, a byla to adventura. Sakra, Space Adventure, ok, to jsem moc nevychytal, ale nevadí. Platform, teď si můžeme vybrat, na jaký to dáme počítač, takže buď nějaký G64, anebo normální počítač. Tady vidíte, kolik lidí vlastně to... Jak to říct? Kolik lidí na tom prostě hraje, tak 56% lidí tady, 44 tady a tady ještě stojí jakoby vývoj nějakých 20 000 a tady 5, takže dáme sem, ať se to tak víc lidem. A tady ta hra nevlastní licence, takže vlastně třeba Nintendo, Nintendo a takhle, ale to většině dojde, kdo to zná, tak. Tak grafiku vybereme 2D aspoň, aby to nebylo úplně nějaký špatný a uvidíme. Protože textová ta hra rozhodně nebyla. A teď on tady Space Adventure. A teď on tady jsou hrozně důležitý věci, takže adventura, takže questy jsou důležitý. Gameplay taky docela, neplní to potřeba tolik, ale to a engine trochu je potřeba, ale ne tolik. A teď nám tady vznikají bodíky, který jedno je do researche, což je, a to si potom můžete vyzkoumávat, bugy to jsou bugy. A design, technologie a čím větší tady ty dvě, tím lepší. Čím menší tady to, tak je to lepší, jenže on na konci, jestli to dělá, tak on to většinou odbuguje všechno tak hnedka, takže takový problém není. Ale zase samozřejmě čím méně, tím líp. Tak, co tam je hodně potřeba v adventuře? Dialogy jsou tam důležitý. Umělá inteligence taky a ten design není zase tak důležitý. Tak, necháme ho vyvíjet. Občas se stane, že se drbe na hlavě a všechno to se jí zpomalí a tak, jinak platíme nájem nějakých 8 000, potom budeme platit i zaměstnance, takže to ještě si připlatíme. Basic soundy tam dáme, aby to vůbec mělo nějaký zvuky. A zvuky dám trochu a word design dám tak a grafiku tak. A uvidíme, jak nám to vyjde. Zatím to vypadá docela bledě, dosti bledě. Nevypadá to jako nic moc, žádná moc super hra, máme dva bugy. Se odbugovává, odbugni to, tak a ještě chvilku počkáme, když on to dáš další bug. A občas se tam ještě také přidá, občas ne, je to devo náhodu, ale pozor, je to pláce, nezajímavé, ještě chvíli počkat. A jdem to vydat. Ok, uvidíme, jak to dopadne. Tak, new topic, new combo, great combo to teda není, bohužel. A tak to vydáme, uvidíme, jak to dopadne. Schválně. A teď on by měli přijít jakoby recenze. A čím větší číslo, tím lepší. A nevím. Pozor. A první hru máme 7. Good game. Není to úplně nejlepší, ale zase si nebudu úplně stěžovat. Protože jsme dostali ještě 6. Sakra. Musí dostat víc. Ne, 5 ne. Dej něco hodně, ať vyrovnáš ten průměr. Tak jo, tak tady ta hra nedopadla moc dobře. Myslím, že aspoň viděla zpátky to, co tam to udělala. Jasný. A uvidíme, tyho potřebuji něco udělat. A tady vidíte prodeje. Jako, zatím jako nic moc, no. Ale jsme nějaký 31. nějakom ranku. Tak, fan. Už máme 13 fanoušků. Což je teda masakr, tyjo.
Ale počkej, druhý den se neprodává tak špatně. Ono to nějak bude. Nevypadá to úplně špatně. Tady když dáte research, tak si můžete udělat nový game engine, který je fakt na research point a new topic. Co by se hodilo? Racing se hodí, protože prostě takový hry mají lidi docela rádi. Takže si to vyzkoumáme a uvidíme. Už vidíte, že ten rank padá, že prostě jsou prodejnější nějaký jiný hry, už má 47 fanoušků. Někde tady máte jakoby kolikátý tady rok, kolikátý měsíc, kolikátý týden a takhle, tak. A teď mi napadá, že bychom mohli udělat další hru, protože za začátku potřebujeme udělat nějakou, prostě nějakou hitovku a potom se můžete pořádně vyzkoumávat a tak, takže bude to Need for Speed. Určitě myslím, že všichni znají. Bude to asi jednička úplná, dáme Racing a Simulation. Uvidíme, jak to dopadne. Dáme se to zase na tenhle, aby to hrálo víc lidí. Snad to teda dopadne. 2D grafika. Tak, už nám zase vzalo peníze a tady dám ještě trochu něco může vydělávat, takže zase ty peníze můžou jít trochu nahoru. A tady to určitě není o questech. Questy dolů, gameplay a engine, nejdůležitější věci. Rozhodně v simulátoru, hrozně důležitý. Tak uvidíme, co nám to potom zase řeknou tam ty frajeři. A vidíme, že tam máme hrozně bugů, což není vůbec super, ale tak. Jo, dialogy určitě ne. Level design, jo, a inteligence je taky důležitá, ne, no, vlastně asi nejvíc, takhle, protože když by ta nebyla dobrá umělá inteligence v simulátoru, tak jak by to potom vypadalo, že jo, ty závodníci by jezdili na huby a vůbec by to nebylo dobrý, tak, prodalo se skoro 10 000 kusů a vydělalo to 69 000, což je výhodný, ale ne tolik, protože zase to ten nájezd mi dali hodně peněz a to zase tak super není. Hej, nedrbej se na hlavě a vyvíjej to, to bylo přesně ono, tak. Co tam potřebujeme? Grafiku, word design je co nižší a soundy taky nejsou moc potřeba. Uvidíme, jak to dopadne. Já to potřebuji trochu od těch research pointů, které se určitě SMR. Tady vždycky se dávají takové novinky, které se hodí a... OK, začíná se pomalu nějak jakoby vyprodávat, G64, což nevím, no, podle mě to zase tolik neovlivní, ale uvidíme. Tak, necháme to odbugovat a doufám, že ještě padne tady něco, protože by mohly být dobrý. Nějaký ještě bodíky, hoď tam něco, vymysli něco. Mysli. Tak nic no, ok, finish. Myslím, že v designu bude mít rekord, v tom druhém ne. Ne, tak jenom v designu nemáme, ok. New topic, new combo, great combo. Pecka, release game. A uvidíme, jak dopadne. Chtěl by to nějakou hitovku, jestli měli aspoň třeba 100 000 nebo něco takovýho. Tak a recenze nejpá vůbec dobře. Česka. To je špatný. Udělali jsme to velmi dobře a nakonec česká. O, 7, dobrý. Co dál? Pojď, pojď. 7, dobrý. Jako úplně to není úplně dobrý a teď padne něco špatného. A zatím to nevypadá moc dobře. Ale doufám, že prostě máme nějaký fanoušky aspoň, tak snad to nějak nakoupí pořádně. Hajde. Jo, a teďko nám to odemyká, že budeme moct dělat kontrakt. Forky, což jsou prostě, nás, někdo nám zaplatí za to, že něco splníme a když to nesplníme, tak dostaneme nějaký penalty, takže myslím, že tady to bychom mohli splnit, 5 týdnů je dlouhá doba a když se nebudeme moc dorbat na hlavě, tak tady to stihneme podle mě docela v cajku. Tak according to Ninvento už plánuje další konzoli, nebo ne další hru a bude další konzole, takže pecka. Takže bude za chvíli nová konzole, na kterou se bude muset kupovat. Už se prodal 10 000 kusů Need for Speed, to je dobrý. To se vždycky určitě hodí a teď nám dali 20 000 ještě a to jsme udělali ten kontrakt. Jason here, blablabla, udělali jsme to správně včas, což je dobrý. Tak už máme přes 100 000, takže Need for Speedy trochu vydělávají, ale není to nic moc extra. Tak koukneme co tady live, to si určitě udělám, mohli bychom udělat třeba nějaký Life Simulation, že by to byl jakoby simíci, to asi moc simulace není, ale mohla by tady sranda Sims 1 udělat tak hnedka na začátku v 2D podobě, tyjo. Mohla by možná sranda, tak zkusíme. Develop new game, Sims, The Sims. Pick topic, life, pick gender. Simulation, asi. A dáme to se na tenhle, protože má víc procent, tak. Vždycky dávám na to, co má nejvíc procent, aby byly ty prodeje aspoň k něčemu, má ta licence zase tolik jako nestojí, tak. Potřebujeme gameplay rozhodně, ono tady to bude hodně podobný. Přidáme tam ty questy trochu. Tak. Ale to bude hodně podobný tam tomu, protože přece jenom je to oboje simulace, takže doufám, že nebudou moc brečet kvůli tomu. Prodalo se 16 000 kusů, jsme se něco zlepšili a
Docela nám to vidělo něco přes 100 tisíc, což jde. Test vyjde, ok. Teď by to chtělo... Co tady? Dialogy jsou v životě důležitý. Level design o něco míň. Tak, umělá inteligence nejdůležitější samozřejmě. Ale zase se drbe na hlavě, to je prostě lenoch, ten je úplně jasný. Až budeme mít nějaký ty jiný... Až budeme mít hodně peněz, tak si můžeme udělat další nějaké to game engine a to potom stojí peněz, toho, to je hrůza. Tak, word design určitě v simíkách, grafika a ty zvuky tam vždycky japato, to myslím, že není tak potřeba. Na to, jak je to úspěšná hra, to tam nemá skoro vůbec a je to super. Tak, odbugujeme to, přece nebudeme vydávat nějakou zabugovanou hru, tady to je dobrý. Tady to bych chtěl trochu přidat možná ještě, no, napadne ti něco? No, jo, jedno, dobrý. Tak, finish. Mohlo by být na obou rekord. Rekord, new combo, new topic, great combo. Tady levelujeme a dáváme level upy, takže až budeme mít ty game engine moc vyrobit, tak bude mít další věci v tom, myslím. Což je super. Tak a uvidíme, co vám to řeknou tady ty recenzátoři. A doufám, že to bude něco dobrýho, protože simíci jsou dobrá hra, já bych to... Ne, aha, šestku, ne. Je tam něco vysokýho. Šestku, ne. Něco pořádně vysokýho. Pozor, pojď. 8. Pecka, hrál to celý dny. A tady ten je super malý, ne. 7, dobrý. Tak zase tak špatný to nebylo. Docela to jde. Už to vychytáváme. A prodej nejpaj taky tak úplně špatně. Jako není to nic extra, ale docela to jde. Dejme tomu, že to jde. Tak udělám se ještě nějaký kontrakt. Tady to stíhám, takže šup, až tak je pokuta jenom 3000, což zatím pro mě tolik není. Naštěstí teda, nejsme na tom zase tak špatně. Až vyděláme milion, tak se budeme moc přestěhovat do další kanceláře, což myslím, že teda ještě asi jen tak nebude. Tak, 18 000, paráda, ještě nějaký kontrakt je tam lehkej. Tohle radši ne. Tohle dám v pohodě. Od TESu vyšel Ninventa, nebo od Ninventa vyšel TES. Takže kdybychom teďka vydali hru na novou konzoli, nějakou dobrou, tak by to mohlo mít dobrý úspěch. Tak, takže jdeme na to. Develop new game, dáme Counter Strike. To by šlo, to by mohlo být populární. Bude to 1.6, dejme tomu military, action a... Budeme se koupit licenci za 80 tisíc, což je masakr, ale vidíte, že to má víc procent, takže by to mohlo být teďko nějaký úspěšnější. Tak. A 2D grafiku, protože na lepší nemáme ten engine ještě. Takže pracuj, kámo, bude to důležitý. Gameplay důležitý, tohle a questy skoro vůbec. Vlastně je to jenom nějaká akce, takže potřebujeme tam hrozně střílet, nepotřebujeme tam žádný questy. Přece jenom. Tak. Tady tam se prodalo 23 500, už to vydalo 164 tisíc. Fajné, zlepšujeme se, jde to. A ještě jsme nevydali úplnej propadák, když zase žádnou hitovku jsme teda taky nevydali, rozhodně. Tak. Dialog, level 1, blablabla, potřebujeme umělou inteligenci, aby nás tam stříhali pořádně, asi. Dialogy nejsou potřeba, ale level design taky docela se hodí. Tak, pořádně tvoř to tam, tyjo, frajere, měl bys přidat, protože tady ta hra musí být pecka, je to na novou vlastně konzoli, takže to musí být masakr. Tak, grafiku, word není tolik důležitý a zvuky taky ne. Tak, a makej na tom, ať to má aspoň, tyjo, fakt pořádný score, protože to nejpadá to vůbec dobře. Caroline. I've heard rumors. Jo, tak hodíme. Hodíme jim rozhovor. A ono nám to možná udělá reklamu trochu té hře, což by nebylo vůbec špatný. Jo, říkali jsme, že to bude. A jo, jasný, tady máme hype. Což je, jak jsou lidi natěšení na naší hru. Což je super věc, na konci, potom dál budeme si to moci zrealizovat tím jako všelakým marketingem a takhle. Teď to máme jenom jakoby tak náhodně, když si dá někdo s náma rozhovor. Takže 3, 2, 1, teď. Vidíme to tam, new record, combo, level up, blablabla. Release game. Uvidíme, jak nám pomohl hodně ten rozhovor, doufám, že dost. Can't strike him in, pojď, pořádný score tam hoď. 3 miliony. 8, dobrý. Co dál? 8, super. Tak, pojď. 8, dobrý. A pojď ještě jednu osmičku nebo něco vyššího. 8. 4 osmičky. To nevypadá tak špatně. Tak uvidíme, jak se bude prodávat. No.
Zase tak jako super to je, ale jde to, dobrý, nebudem si úplně stěžovat. A já doufám, že se vám tady to video líbilo, jestli jo, tak budu rád, že necháte like, koment a jestli chcete vidět další videa, taky odběr a uvidíme se u dalších videí. Já zkusím tady trochu nějak zapracovat, nebo ne, nechám to na všechno na let's play nebo na stream. Takže uvidíme se u dalšího videa a mějte se, čau čau.